Film, teda se mi dneska je tu týdenní vlog. Nebo dneska vám ukážu, jak mi dá můj husický týden. Takže ještě než začne video, tak se pro něho hodí like, taky odbruzečkem pro další takové videjka. Je to fakt, že zdarma, tak ho fakt tam dej. Takže ho nebudu zdržovat a jdeme na zítřejší ráno. Dobré ráno. Je ráno právě, je teďko 9.45 a jo, krásně jsem se probudil. Zvykáte, proč jdu do školy, když je dneska pondělí? Z toho důvodu, že vyměníte do školy Erasing, kde chodíme online výuky a jednu za měsíce na výpravě. Tada. Tady mám avkování na jedné hře v Robloxu. Ok, už je fakt pozdě, takže už jdeme vstát. Já. Takže jsem se převlíkl, učesal a udělal základní hygienické věci. A dal si snídaní. Ok, všechno hotové mám, teď se jen podívám, vše krásně na počítači, všechno jede. Máme tady krásné avkování, které jsem měl přes noc, takže nice. A teď mi nedošlo, že teď pár dní tady skoro nic nebudete mít, protože teď budu editovat pro vás výpravu, když u vás už to vyšlo před týdnem, tohle vychází video až po týdnu, protože musím natáčet týden, že samozřejmě. Mám počítač s tím, že dneska budu asi editovat skoro se jeden výpravu, protože vždycky dávám nějakých 12 hodin práce, takže si už teďka budu začínat nějak editovat. Jo, právě už je jeden. 11 hodin, byly teda 3 hodiny, v době, co tady furt edituju. By the way, od té výpravy už udělal si tak čtvrtinu. Rozhodl jsem se, že dělám nějakou přestávku, protože venku je strašně hezky, je tady krásná modrá obloha. Takže tam trošku zaběhneme, půjde se šedý a jo, trošku si to tak, trošku odpočineme, protože jakože dlouho jsem neti editoval. Čau měl, šery, čau. Já vidím, šery se na mě těšila hezky. Venku je krásné modrá obloha, prostě krása. Jo, šery, pojď sem. Pojďme si hrát. A my se takhle jdeme krásně užít. Ještě lidi, že vím, že už ho natáčí steak a natáčí to, už to má 300 dílů, což je fakt šílený. Já si to nechci dělat žádné díly, kdybyste dali 100 lajků. Furt ten like tam mějte. Ale pokud byste chtěli vědět o mým nudným životě, tak ho máte na Instagramu na ultračarkodele sami, tak mi tam dejte follow a tam všechno furt ukazuju. Je to skecá. Šedy se tady nakrát zbláznila, už tady hraje s míčkem. A jo, já se s ní taky jdu hrát, takže... Že Šedy... Co ti je? Ona se tady krásně práší na... No bahni. Jo, tak jdu si to užít. Jo, a slavě jsme mamičiny na rozky. Lidi, právě uběhlo další, jsem se zbavil 11 hodin, teď jsou je 14 hodin. Dobou jsem samozřejmě byl venku. A teď jsem editoval jakože 4 hodiny a... Se v polovině, jo. Takže dnešní den asi čekejte, že bude strašně krátký, ale že to ve videu bude hodně krátký, ale co mám jakože dělat, když chci editovat výpravu a jak tam strašně toho video. Takže jo, nějak takhle vypadá. Ještě jsem dneska plánoval stíhnout programovat moji Roblox hru a plánoval jsem, že dneska bude nový update, ale nakonec dneska ještě musím uklízet a vůbec nestíhám reálně. Podle mých plánů to vůbec nebylo, takže asi tak, takže pokračovat v editu, zkusím dneska stěnu do večera, abych to zítra pro vás mohl vydat, nebo u vás už to vyšlo, ale prostě abych to mohl stěnu vydat. To asi tak, takhle vypadá youtuberský život, tak čau. Žilíčky, teďkon ubělo pár hodinek, teďkon se šel trošku na chvíli ven, ale teďkon jdu uklízet, protože dneska je pondělí prostě den, kdy musím uklízet, takže jdu uklízet. Takže jsem uklízel, napustil jsem vodu do kyble, pak jsem dal jar, vysal jsem, utřel jsem prach a poté jsem utíral podlahu. Dali si oběd v 6 hodin, okej. Okay. Procvičil jsem si češtinu. Takže lidičky, je právě večer, omlouvám se, že jsem vám dlouho neozval. Ale právě tady jsem dlouho editoval, teď koncem si pouštím písničky a chvíličku gamingu, ale teď jsem tak trošičku na chviličku jsem se tady jenom takhle sedl a poslouchal jsem trošku písničky a se trošku odreaguju. A jo, asi nic k vysvětlení, dám si nějaký večerní věci a budu spát asi tak, no. A zítra budu pokračovat v editu, protože to video jsem ještě needitoval, takže asi tak a jdu na to. Zase dobré ráno a je úterý a můžu zase pokračovat další dnu. Právě lidi uběhlo, jeli taky 2 hoďky. Já jsem ještě pokračoval ve spaní, ale teďkon mě ta máma řekla, ať se probudím a vidím tady tenhle odpadky a tady odpadky jakože sklo. No tak tady vezmem a no, jdu vyhodit to. Okay, jsme tady. Jo, tady jsou skla a teďkon tady jdu vyhodit. Jo, prostě úžasný zvuky. Tašku teda mám úplně prázdnou a já se jdu vrátit. Já rodiče chcou, abych mi nesli ten koš a myslím, že to švedl. Takže lidičky, už jsem doma a teďkom co mi jedině, co mi zbývá, tak zase editovat. Jo, život youtubera.
co se mohli čekat. Jo, právě když si děláme vajíčku, jo, na jisté máme ta vajíčka, děláme si, co tady připravovat pánvičku, olej, tady mám pár chleba. A taky neumíte krájet chleba, protože někdo stalo, že to je tak pustý. Ale jo, pak už jsem, nějak mi to táta naučil. Ale jinak lidi mezi tím se tady editoval a jo, teďko jsem si nějaký oběd, protože ve 2 hodiny jedu pryč a asi tak jdu dělat oběd. Takže lidičky, teď jste v pořadu vaření se Semem a právě tady máme chleba vajíčku, tady se spálil trošku olej, zapadne tady sporák na trojku, že? A teďko tady vezmeme z nich tady těch chlebů a pak je dáme do vajíčka, ale trošku se počkat, až se to trošku rozpálí. Jo, takže se to nám krásně dává, jej. Ok, jsou tam 2 chleby a yes, už se to dělá. Už se fakt těším, protože jakože naposledy to jsem měl za jídlo taky jablko, takže jdu dělat. Takový krásný pocit se dívá na tohle dobré jídlo, pak krásnou vůni to dává. Jo, že taky máte hlad jak já a no, jdu dělat. Takže právě lidičky máme hotovo, já si tady dám kečup. Yes, krásný kečupek. A je tam kečup, nice. Ok, lidičky, teď jsem se na chvíli zašel ven a teďkon lidičky jdu editovat nějakou tu dobičku. Takže právě lidičky jsou 2 hodiny, já jsem za tu dobu nějak editoval. A teďkon jdu na florbal, neboli můj jediný sport, který teda za týden mám. Takže jsem se dal po cestě bez mrzinu, byl jsem na florbalu a potom jsme šli do Kauflandu. Takže lidičky, už je večerou, vlastně jsem trošku už v pyžamě. A jo, právě editoval jsem celou dobu, teď jsem nějak chilloval, poslouchal jsem písnička a tak dále. A teďkon budu programovat svoji hru v Robloxu, v Roblox Studio, které se mi právě tady za mnou zapíná. Právě v Roblox Studio nějaký nový update, ale jo, právě jdu editovat, jdu pro vás udělat nějaký nether update, pak bych chtěl pro vás udělat půst nových parkourů a aby pro vás to vyšlo, protože ještě musím udělat výpravu a u toho ještě nějaký nový update ve své hře, jakože je to hodně náročný. Jo, právě lidi je 22.03 a já právě tady trošku do poloviny zvládnu jak svoji hru PvPčko oby. A já jsem si, že asi to pro dnešní den to může být všechno. No, já jsem tady krásně v posteli, ale no, už jdu spát, takže dobrou noc. Dobré ráno, je pravé ráno. A dnešní den bude vážně najete, těšte se. Samozřejmě jsem dělal ranní práce a potom jsem si dal výborné wafle. Takže lidičky, já jsem se omlouval, že neozval, ale právě jdu editovat dneska, bych chtěl doeditovat video, protože bych ho chtěl vydat dneska v 15.00. Je právě 12 hodin, takže bych toho musel stěnout za 3 hodiny, pokud to nestěnu za 3 hodiny, tak to vydám v 18.00, ale to se nestane, jo, protože teď musím strašně rychle tady jardit, ať to dneska zvládnu, takže držte mi palce a jdu editovat. Takže lidičky, teď se ozývám po 3 hodinách a je právě 14.36 a za půl hodiny mělo být video z výpravy. A co myslíte? Nestihl jsem to, jak myslíte. Takže jsem to rozhodl, že i kdybych to za chvíli už to teda dodělávám, kdybych nechtěl mít premiéru jen tak, to vydám premiéru za 18.00, takže teď dodělám poslední úpravy, poslední miniatury a jo, vyjde video, takže budu šťastný. Lidi, ani nevím, jak jsem šťastný. Po 4 hodinách je video hotové. Ani nevíte, jak jsem šťastný, protože už jsem měl chuť rozpulit mobil Vapool. Ale jak vidíte, video je krásně v premiéře a jo, po 3 dnech editování je to hotové a vím, že tohle video z vlogu je povinná videom o tom, že tady edituju tohle video. Takže omluvte, prostě vidíte život YouTubera a teďko mě zbývají kartičky, závěrečné titulky, domluvím, že se razím všechno a mít hotovo bude premiéra a já budu šťastný do konce svého života, takže jo, jdu to všechno udělat. Takže lidičky, právě večer, já jsem se tu dobu podíval na tu premiéru, potom jsem učíval u písniček. Konečně večer podívám se na výměnu manželek, píšte do komentářů, pokud sledujete výměnu manželek. Já to teda sleduju každý druhý výměnu manželek, ale moji bráchové a rodiče na to koukají skoro furt, takže teď se na to budu pokračovat u učilování písniček a potom budu spát samozřejmě, ale to se vám zvupak, takže jo, jdu na to. Dobré ráno, právě čtvrtek nebo 4. den. Dneska bych chtěl být venku, trošku se odpočinout 3 dnů. Takže lidičky, právě uběhlo asi tak 4 hodky. Já jsem se za tu dobu udělal fakt super update ve svém hře. A pak jsem se rozhodl, že už fakt jsem poslední týdny byl fakt jakože dlouho, jo. Já jsem rozhodl, že teďkon budu skoro celý den venku. Ne, že jakože chci se snažit, ale prostě chci si od čeho odpočinout, jak jsem říkal. Dneska teda budu po skateu. Myslím, že vám to chce natočit, možná pár záběrů ukážu skateu. Ale vtipné je to, že jak jsem vám před půl rokem vydal video o mém, když jsem poprvé jel na skateu, tak já jsem za tu dobu 3x jel se skateu.
Pak jsem polovina léta na to zapomněl, začala zima a teďkon zase po půl roce se vracím ke skateu. Já se teda chci nosit ze skateu, vidím, že už začíná být léto, krása, takže budu chodit na skateparky, to už asi tenhle týden ne, ale budu chodit na skateparky a budu se nějak učit ten skate a trošku budu vylepšovat. Teďkon to teda budu hrát trošku ještě ze Sherry, takže budu trošku učit tu Sherry. Ty vole, teď jsou vosy, já nenávidím vosy. Pojďme učit tu Sherry. Sherry! Ke mně! Vidíš, poslouchá to ten můj přízvuk, že? Jo, já strašně, jak vidíte, skoro každý nic cvičím prostě. Sherry je mega dobrá, mega dobrý pes, je to best friend, že? Je best friend, prostě nejlepší pes na světě. Jo, takže jdu si s ním užít a pak jdu na skate. A pak jsem teda jel na ten skate, poté jsme jeli busem na další trénink florbalu. Ještě jsme si jeli do obchodu, kde jsem si koupil menší sladkosti. A ještě koupil sushi. A jeli zase dom. A jenom si dáme právě sushi, je to mega hustý, to je. Tohle tak pálí, že jsem si dal kapku a už se z toho pálilo, tohle taky pálí. A hlavně, že to je dobrý tady tohle, se dá tak krásné sušičko, to se zamočit a tam je jam. Takže lidičky, právě je večer, já teda dneska už jsem se fakt začiloval, a konečně jsem se tak odpočinul. Dneška lidičky, budu dělat svoji Roblox hru, protože bych chtěl dneska dodělat svůj update novej, který zítra by měl vít a jo, takže jdu programovat. Dobré ráno, pátý den, nový pátek. A jo, potom jsem šel na online výuku a programoval jsem svoji hru. Takže lidičky, právě se venku. A teďkon bych chtěl, protože už včera jsem se celý den odpočila, takže bych si chtěl trošku zase předělat svůj režim. A začnu více zase točit, teď bych chtěl točit video otázky pro psa, nevím, jestli to ještě ve vaší době vyšlo, takže možná teď máte leak na nové video, které vám asi v budoucnosti vyjde. A pokud vyšlo, tak je to tak asi. Takže teďko jdu to točit, chtěl bych ještě natočit další video, dodělám update ve své hře, takže potom ještě natočím video o mé hře, že nevím, update a jo, prostě to bude vážně plný, jo. A dneska ještě budu pryč na jednom kroužku. Takže dnešní den zase plný jak každý den. Ne, Sherry, nemůžu, já musím nečekovat točit video, tyjo. Takže lidičky, právě jsem doma, protože jsem musel trošku přerušit natáčení. Něco se dělá na střeše, takže jsem musel přerušit, protože pes musel se zavřít. Ale jakože bylo to trošku na nervy, protože bylo těžké, aby se sedla a tak dále a prostě bylo složitý, aby udělal to, co jsem chtěl, aby ve videu bylo. Takže bylo trošku složitý, teď jsem se rozhodl, že půjdu pokračovat dělání nového updateu v mé hře. Takže to budu dělat a normálně teď lidi jsem hrál hru, teď jsem se chtěl otestovat, jestli mi jde parkour a potkal jsem tady fanouška, prostě s ním je fakt super chat, jsem se takhle povídal. A proto pojďte na moji hru Ultra Obi, kterou máte teda v popisku videa. A jako je tady sranda, je tady hezká prostě fotka teďko hezky. A poté jsem jel do jednoho kroužku. Takže lidičky, právě jsem takhle jsem tady ve městě v noci. A jo, právě mi skončil kroužek a ještě skupinka, tak prostě blbosti. Je právě nějakých 8:45 a teďko právě jedu autobusem. Jo, konečně pojedu domů, že? Jsem trošku vyčerpaný, přijezené a všechno. Jdu domů, čau. A jo, samozřejmě jsem jel. Ráno je právě 6. den, nebude sobota. Dnešní den je konečně víkend a bude to vážně najetý. Takže právě lidičky, teďkon jsem, co jsem udělal, jsem editoval, dělal jsem miniatury. Včera jsem skoro nic neudělal, protože jsem byl pryč a vůbec jsem to nečekal, že skoro nic nebudu stíhat. Ale dneska bych chtěl začet pomalu už přetáčet videa, protože za 5 dní zase budu pryč. A stejně zítra už vám končí vlog, takže už to na tom nebude vědět. Pak je to další problém, chtěl bych natočit videa, ale nevím, jestli to slyšíte, ale nahoře se dělá podkroví, na kterém právě budu již brzy nahoře právě spát. Právě já nemůžu prostě točit videa, že by vám šlo slyšet zvuky nahoře. Nevím, jestli tady vážně slyšíte, ale třeba ve videích to šlo slyšet, takže dneska nemůžu točit, zítra můžu točit, ale aspoň dneska můžu naeditovat pár videí, které jsem měl přetočených, takže na to dělat. Taky rovnou jsem tady udělal už premiéru na tohle video, takže super. Takže jsem šťastný. Teď jsem lidi teda úplně šťastný, protože jsem dodělal konečně end update, koukejte, jak je to krásně udělaný. Dělal jsem to teda asi tak hoďku, dvě hoďky a jakože mega mě to bavilo. Takže já teďko jdu editovat a jdu teda asi dělat ten update a o tom teď natočit, takže jo, let's go. Takže teďčky právě uběhlo pár hodin. A já jsem za tu dobu udělal nový update ve své, konečně jsem ho dodělal. A teďko mi tady konečně začíná nová premiéra. Takže já se na ní teda podívám s váma, abych vám opřál něco odpovědět, že fakt super se povídat s váma, krásně přes chat, takže jo, jdu na premiéru a poté úplně nevím, co chci dělat, možná točím ještě to video ze Sherry. Se domluvím s fanouškama, protože dneska bych chtěl ještě s těma fanouškama natočit video. A ještě přemýšlím, co bych dneska měl natočit, ještě nějak popřemýšlím a pokud se nadělat, takže jdu to, že já ještě neudělat.
Lidičky, právě vidíte za mnou je green screen, protože teďka můžu začít přetáčet videa. Nahoře se přestalo dělat tkavý, takže teďka konečně můžu dělat videa. Udělám pár Roblox videí, bude to. Nevím, jestli vám to teď líknu, ale když tak budete prostě vědět, jaký videa jsou. Simulátoru pizzaře bych chtěl natočit, když se budu vydělat Robloxy. Robloxy, omlouvám se. Nový update v Pizzamatoru X, protože nový update v Pizzamatoru X je za pár hodin. Možná pár shorts videí, ale mě má ani nenapadá žádný shorts video, takže klidně napište do komentářů, pokud se sem dosledovali, jaký shorts mám vydávat, protože já prostě nevím, jaký videa shorts mám vydávat, takže napište do komentářů. Takže lidičky, právě jsem udělal všechny věci, co jsem vám řekl, tak jsem vážně natočil. Všechny videa se krásně stíl, nový update z Pizzamatoru, jich všechno prostě krásně podle plánu vychází. Kamera natáčela, všechno prostě bylo úplně úžasný, chápeme se, já už jsem fakt šťastný. Jo, právě jsem právě uklízel už green screen, protože už jsem dotočil a teďkon se natahuju Fortnite, protože vy jste se psali fakt o Fortnite a rozhodl jsem se, že ho váže stáhnu a za pár dní možná to natočím video, takže zatím tady mám 3%, teda 5% a už se tady stahuje už asi tak nějaký 5 minut, takže se zrovna jak dlouho se za dlouho stáhne. Já doufám, že se počas nepřehře, protože poslední dobu se stává, že ten počítač prostě se přehřívá a pak se vypne, takže doufám, že se z toho stavu ani to nevypne. Takže zase okna, aby tady byl studený vzduch a aby se nepřehřel, to prostě vždycky dělám, aby se nepřehřel. Jo, prostě univerzální sám. A jo, já teďko asi budu editovat video, aby pro vás zítra vyšlo. Jo, právě lidičky se mi stalo Fortnite, jo, po další době hraje. Teď to nedatáčím, ale pak to budu třeba natáčet s fanouškem, tak to budu hrát, který mě bude učit, jo, ale teďko to hraju jen tak prostě, abych mohl nějak zaflexit. Mám 39 lidí, nice, 2 killy, jsem prostě šikovnej, takže jo, jdu pokračovat v hraní. U lidičky právě jsem v posteli, já teda doedituju pár videí a pak jdu spát teda. Takže právě 7. den, poslední den, neděle a dneska se probudím brzo a proč takhle vypadám starší, protože hodinu se posunul čas, nenávidím ten čas. Jo, poté jsem se dal snídaní a jeli jsme. Jo, štelovali jsme prezentaci. Mat a mat. Tak, doprava. Ne, to zase moc nestřešit. To by nevycházá. Je to moc blevo. Právě ta lidičky právě skončila. Tak jdeme do restaurace, ani my jsme tak bohatší. Jo, prostě si užíváme tu neděli, která je prostě na to, aby jsme si odpočívali. Jinak lidi, jak vidíme, moje vlasy, normálně já pak chci už ostříhat, jo. A asi tak. Jo, a konečně jsme tam byli. No právě lidičky, si tady vybíráme jídlo. Ďábelská kuřecí nudlička. Máni nudlička je podvedená. A já teda si vyberu svíčkovou. Jo, super chálek, prostě tady krásný. Krásná fanta, prostě úžasný. Lidičky právě máme, jo, mám svíčkovou, tady má hranolky. A má taky hranolky. Trošku mám větší porci, než jsem čekal, jo, toho nevím, jestli s ním, ale dobrou chuť. Ok, už je snězeno, nebo není dojezeno, ale já už fakt nemůžu. A byla to velká porce. Já teda už nemůžu, trošku musím povídat a pak už pojedeme. A jo, jeli jsme. Takže lidičky, právě jsem doma, teďkon teda budu natáčet pár videí, za 5 dní právě budu pryč a potřebuji mít nějaké videa přetočená a prostě budu editovat a hlavně, protože v Pizzamatoru X právě vyšel nový update, takže jsem se rozhodl, že tam budu trošku gamingovat a abych tam měl lepší pety, ale hlavně budu, abych měl přetočená videa, takže jdu točit. Ok, lidi, právě jsem dotočil pár videí a točil jsem videa, protože jakože nechci nám pelhat, ale trošku se mi nechce, protože že se trošku chtěl odpočinout, už jsem začal úplně unavený, prostě asi techno. No tak já jsem Pezeslov. Pixel Demon v reality 8 trilionů pes, ničeho. Reálně mě teď padl, já jsem se ho podíval, protože teď afkuju prostě v Pizzamatoru X. Já jsem Pezeslov. Já jsem reálně Pezeslov. Viděl jsi, že to má nějakou šanci 0,0018 nějak takhle? Hej, já jsem šťastný normálně, WTF. 128888888. Furt nemám tuhle účetu. Jo, tohle se stalo, ale to je pro dnešní týdenní vlog všechno. Já doufám, že se vám dnešní vlog líbil, tak se v něj hodila i taky odbrzečkem pro další takové videjka. Takže já teda jdu spát a prostě už jenom končí, takže čus.